Hezký dobrý večer vám všem divákům televize Barrandov. Za malou chvíli začínáme, jsme skoro komplet, pan režisér Karel Weinlich, David Dale akorát přišel, Ivan vyskočil, znalci žen jsou tady. Promiňte, já si ještě něco musím domluvit, prosím tě. Vesilák Franta, opravdu myslíš, že to klapne nakonec? Já si myslím, že určitě, o toho jsme tady. A není to nebezpečný? Nebezpečný si myslím, že by to mohlo být víc pro vás než pro mě, ale uvidíme sami za. A to bude tady na tom, jo? To bude přímo na tom. A myslíš opravdu všichni čtyři? Myslím úplně všichni čtyři. No, jak chceš, milí diváci, máte se na co těšit, právě začínáme. Dobrý večer. Krásný dobrý večer, tleskám i já vám. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Zdravím vás doma u televizních obrazovek, zdravím vyprodané pražské divadlo u hasičů. Dámy, úžasně vám to sluší, jedna hezčí než druhá. My muži vám tleskáme. Pánové, my muži, no tak... Já vím, že je vás tady pět, ale dobře. Proč to říkám? Dámy tento týden slaví svůj svátek a proto jsme se rozhodli i to dnešní setkání na Cibulce opět po roce věnovat hlavně vám. Milé dámy, přijdou muži, kteří jsou znalci žen, ví o vás prakticky všechno. Představte si, jeden byl ženatý jednou, jeden čtyřikrát. A ten, který přichází, tak to je opravdu král všech znalců žen. Málo kdo už ho představuje jako legendárního rozhlasového režiséra. Legenda on opravdu je. Většinou bývá zván jako odborník na manželství, protože pokud vím teda, tak je ženatý po jedenácté. Na to teď ale zapomeneme. Přichází opravdová rozhlasová legenda. Dámy a pánové, pan Karel Weinlich. Krásný dobrý večer. Karel Weinlich tady u nás na Cibulce. Opět po čase náš oblíbený vítaný host, pane režisére, vítejte a ještě jednou všechno nejlepší k vašim narozeninám. Tomuhle mladíkovi bylo, to byste možná neřekli, v loni hezkých bez pěti 90. To je fešák, co? Všechno nejlepší, Karel Weinlich. Vážené a milé dámy, já nemohu začít jinak, než když je to váš den, nebo váš týden, tak si vypůjčím slova básníka. Půvabe, tvé jméno je žena. Protože nebýt vás, tak bychom nebyli na světě. Ještě bychom viseli jako ořechy na kokosovém stromě. Nebyli jsme oholení, nebyli jsme vzdělaní, protože by scházel ten motor, kvůli kterému my to všechno děláme. Takže o tom mezinárodní, jak já jsem ho slavívával, když si ještě budeme povídat časem. Zatím teda díky vám a ať se vám všem nádherně daří. Pane režisére, posaďte se u nás na své místo. Musím říct, říkal jsem si dlouho, jak to ten pan režisér dělá, že ukecal hned 11 manželek. Já jsem to teď viděl prakticky v přímém přenosu. Pane režisére, vy když jste začal hovořit, tak dámy prakticky jihly a myslím, že když byste se tady zeptal, leckterá by vám řekla ano i do budoucna. To je vaše schopnost už od mládí tímhletím způsobem rétoricky zaujmout ženy, pane režisére? No tak já myslím, jestli by to řekla ještě dneska některá ze zde přítomných dam, tak by to bylo kvůli penzi. Vám nějak teď zvedali od ledna, že jo? Takže jste na tom dobře. No což o tom mě, ale po mně, která bude potom. Jo takhle, vy už ano. Myslíte ten druhej, ano. Ten druhej penzijní jak. No, dámy, víte, ono je to s námi muži velice složité. Jsou muži, kteří umí oslovit ženu, kteří umí vám dát všechno, nebo nepřečno nedát, ale slíbit všechno, co vám nikdo nemůže dát. A bohužel mnoho žen na tato krásná slova slyší a nechci říkat, že přímo naletí. A protože asi já jsem pracoval s tou dávkou fantazie, tak jsem tohleto uměl a věděl jsem, co na kterou dámu platí. To je totiž, v tom je ten úspěch. A pozor na to. Chlap, který hned ze začátku ví, jakou má žena představu o svém muži, jaký by měl být ideální muž, a ten chlap to vycítí, tak to prostě zahraje. Je to velice jednoduché. Jsou ženy, které chtějí mít lirického manžela. A to se dělá tím, že se dá hodně vzduchu na ty hlasivky. Ta gesta musí být vláčná.
přemýšlím, že bych tě nejraději potkal, chtěl bych tě potkat v rukách a tak dále. Pak jsou ženy, které chtějí mít za muže, nebo za milence, nebo za partnery, drsňáky. Taky velice jednoduchý způsob. To se ty zuby nedávají od sebe. A všecko se to takhle dře o ty hlasivky. A ta žena si potom myslí, že má kasia. Že to je prostě něco obrovského. No a pak jsou ženy, které chtějí mít intelektuální partnery a to je v pauze. To když řeknete, já dnes večer přemýšlím o tom, co budu dělat. Teď se zahledíte někam do kouta a řeknete, asi půjdu do kina. Všimněte si těch pauz. A ta žena si myslí, Bůh ví, co se v té makovici všecko neodehrává a vy můžete myslet na švestkové knedlíky. Ale ty pauzy dělají ten dojem, že tam prostě lítá ta kybernetická myš. Takže to jsou bohužel ty triky nás mužů, které zneužíváme, když je známe. A já si myslím, že na to trošku pozor a pokud bych vám já mohl dát něco k vašemu svátku, tak rady, abyste chlapa, kterým se seznámíte a který vám slibuje všechno, co vám nikdo nemůže dát, tak nejdřív nechali vychladnout. Uležet a tak teprve až za 6 neděl si rozmyslet, jestli stojí za to, abyste o něj brkla. Nebo. Už to není pozdě za 6 neděl. Dámy a pánové, vědecká přednáška pana profesora Karla Weinlicha. Pánové, no to je... Pane režisére, já jsem si to všechno napsal, to budu zužitkovávat ve svém životě. Proto mi teď, milé dámy, dovolte, abych pozval dalšího hosta dnešního pořadu. Bude to muž... Jaký on to vlastně bude, muž? Dobrý, dobrý, ale já bych potřeboval teď toho drsně, ale je to muž, který vás zaujme? Teď tu vlahost, aby to nevypadalo, že mám astma, dámy a pánové. Přichází Ivan Vyskočil. Ivan Vyskočil, další odborník na ženy. Hezký dobrý večer, Ivane. Vítejte tady u nás na Cibulce. Další znalez. Mně se líbí, jak jsem řekl vaše jméno. Tady zhruba z tohohle místa se ozvalo ženským hlasem. A je, je. Známá firma Ivan Vyskočil. Ano, pánové, přivítejte se mi tady. Posaďte se u nás, Ivane. Vy máte taky nějaký takovýhle rady, jak na ženy, kterými bychom hned mohli začít, protože když jsme hovořili o těch manželstvích, já čekám, až si sednete, víte? Ono to vypadá jako, že... Protože přeci jenom, když jsme se bavili o tom počtu manželství, vy jste naprostý břídil oproti panu režisérovi. Napočítal jsem 4? Ano, napočítal jste správně 4. Málem bych se oženil po páté, ale nakonec to nějak nevyšlo. Ale pan režisér a maminka mají vždycky pravdu. Karle, já jsem se teprve teď dozvěděl, jak na ty ženský. Teprve teď. Jsem se to dozvěděl. Ne, já teďka pauzy, vlahým dechem, cenit zuby, to je nádherný rady, ale ještě, Ivane, abychom si to tak jako utřídili hned v úvodu, já ne, že bych čet nějaký bulvár nebo tak, jo? No to ne. Ale já vždycky říkám, leželo to u zubaře v čekárně? Tak jsem na to mrknul a vaše současná partnerka, já nevím, jestli je to pravda, protože u vás je ten život hodně bouřlivý a ty noviny byly včerejší, tak jestli to ještě platí, ale... Že vaše současná partnerka je mladší, což jako u vás není nic zvláštního, ale o... Pauza. Co hodně, paní? Hodně je málo. O 42 let? Ano, ano, ale víte... Promiňte, je již zletila, aby jsme se tady pohybovali na půdě, tedy jako... Ano, už ano. Krátce, ale ano. A krátce a můj důchod a její stipendium, z toho docela dobře žijem. Ne, počkejte, to mi prozraďte, jak tak pan režisér řekl svůj fígl. Je nějaký fígl, který máte vy, že takhle mladinká žabka naletí, nebo ne naletí, to jsem... Já se omlouvám. Je lapena takovým o něco starším mužem, který by mohl být prakticky její dědeček.
No, když jsem jí představoval v na různých večírcích, jakože to je moje vnučka, tak se urážela. Ale to říkáš slapena. Zajímavé je, že já si vždycky myslím, a je to pravda, ne my lapáme, ale oni lapaj nás. Vždycky oni lapaj nás. Já byl lapen. Chudinko. No ano. Já byl vždycky lapen. Představte si, že já jsem se nechtěl nikdy ženit a nikdy jsem se nechtěl rozvádět, protože sám jsem z rozvedeného manželství, tak to mám čtyřikrát za sebou podle přísloví odříkanýho chleba největší krajíc. A zas ty babi tleskají, on tady vypráví o tak strašných věcech a vy zatleskáte, ještě se smějete u toho. Dámy a pánové, já jsem rád, že se mi podařili odborníci do dnešního dílu, to je podařilo sezvat. Teď je tu muž, který o sobě tvrdí, že miluje ženy, sásky a jídlo a prý jako malý chtěl být původně pornoherec anebo gynekolog. Ani jedno tedy na té profesionální bázi se mu nepovedlo. Dámy a pánové, pan Karel Zima. Hezký dobrý večer. Karle, ahoj. Vítej tady u nás na Cibulce. Dobrý večer ve spolek. Hezký dobrý večer ve spolek. Ano, posaď se u nás. Tak, abychom si v tom udělali zase pořádek hezky hned od začátku. Já myslím, ty s tím tvým jedním ubohým rozvodem to tady ani nebudeme nějak rozpitvávat. Ne, tak to jsem já jsem řídil, ne ty jsi řídil, já jsem řídil samozřejmě. Ale s tím pornohercem a s tím gynekologem, jak se tady říkal, to jsem nebyl úplně malej, bylo mi 11. Teda od 11 do 13. Byly tyhle ty představy. A vidíš, že už nikdo se nediví. Po tom, co jsme tady slyšeli od pana režisera, od Ivana, my jsme již otrhlé publikum dneska. Víš, jako tak nás to, hned to, tak to jsou tady dobře. No, je nějaký tvůj fígl, protože ženy tvoje celoživotní, tak jako radost, poslání, koníček. Máš ty nějakou takovou osvícenou radu hned na začátek jako pánové, jak na ženy? Promiň, že ti do toho skočím. Jeho soužití s ženami ho lehce přesvědčilo o tom, že pornoherec je strašně těžká práce. Že? Ne, hlavně to je zaměstnání, no. Lepší, když se to dělá jako přece přirozeně a když člověk chce. A ne, když vám řeknou. Ale rady na ženský, jako já spíš poslední roky si říkám, že ty ženský by měly dostat nějaký rady jak na chlapy. Protože to mají těžší. Ty ale prosím, to je ideální chvíle. Dámy u televizních obrazovek, dámy, vytáhněte si ty notýsky, já už mám tady, bude vám radit Karel Zima. Co teda by si změnil na ženách? Co dělají špatně v poslední době, když vás lapají? Ne, pane, že to řekl přesně, nepočkáme, než vychladnou ty chlapy. To je asi zásadní. Jako a jak dlouho chladneš ty? Tak to je asi u každého jinak, no. U někoho to může být třeba i rok, že jo? U někoho 14 dní, ale na tohle téma jsem si vzpomněl jedna kolegyně, a myslím, že to byla Ester Janečková, krásně vyprávěla jednou. Ne, hlavně nebudu jmenovat, ale ne, ona řekla, že když si řekla, že když byla ve věku třeba 12-13 let, tak taky její babička, tehdy ještě žila, řekla, že až si jednou bude vybírat chlapa, bude ano. S nějakým chodit a bude přemýšlet, že by si ho vzala, takže nejdřív předtím, ještě před tou svatbou, ho má vzít do hospody s jeho kamarádama a opít ho. Jo. Pořádně ho opít. Když se tam popere v té hospodě, tak bude být i ji. Když vyleze na stůl a bude zpívat, tak ji bude nevěrný. A když usne na stůl, tak je to on. Já jsem původně myslel, že to bude zábavný pořad k MDŽ, ale to je vzdělávací kongres, dámy, vy se dozvíte. Chlapi, jdete do hospody, jenom musíte nenápadně nepít moc a v tu pravou chvíli jako usnout na stole, aby si ta vaše myslela, že jste... Teď jsem neudělal tu pauzu, aby si myslela, že jste to vy. A jestli chcete tančit na stole, tak ale nenápadně někde vedle. Ano, cestou na tohleto, rychle si zatančit a rychle se zpátky. Tak. Ivana, vy jste se nadechoval? Já jsem se nadechoval k tomu, jak si řekl, že bude být i... Víte, já vždycky. Když jsem se dočet takovýto domácí násilí a zasadil ženě 35 bodních ran. Říkal jsem si, to je ale strašný, to je odporný, já to vůbec nechápu. A pak jsem měl jednu manželku, že když jsem se dočet a zasadil jí 35 bodných ran, řekl jsem si, chudák malej toho, ale musela srát. Na
Cibulce se dnes ještě dozvíme, jestli Ivan Vyskočil nepřemýšlel o změně orientace. Říkal jsem si to mnohokrát, že s mužem bych si občas lépe rozuměl, ale ono mu něco chybí. To, co já dost potřebuji. A jak přemlouval dívky mladý Karel Weinlich. Ivonko, buď statečná. Buď statečná a sundej si kalhotky. Zůstaňte s námi až do konce. Dámy, já myslím, že teď je ta správná chvíle, samozřejmě i pánové, abychom to opravdu z této nemateriální, ale masochistické, sadomasochistické polohy převedli do té romantiky. Proto jsem pozval romantického zpěváka. Sotva se rozespívá, dámy jihnou, protože to je přesně ten typ, který začne zpívat, teď dělá ty pauzy, do toho ten vlahej hlas, občas ty zuby vycení, no. Sbírá jednu cenu za druhou, dámy, a já věřím, že oceníte, že dnes vám bude k vašemu svátku hned třikrát zpívat David Dale. Dámy a pánové, milí diváci, David Dale a Severočeská filharmonie Teplice. Děkujem. Dámy a pánové, milí diváci, a teď jedna taková perlička, na co se můžete těšit. Vy vidíte, že jedna židle je volná a hodně dlouho bude, tedy hodně dlouho. Téměř, jako řekl bych, před závěrem toho dnešního Sejdeme se na cibulce přijde muž, který bude opravdovým dárkem pro vás, dámy. Co už jsem tu pro vás měl v minulých letech? Bylo tady silové duo, dýmeni tady byli, byl tady striptér před lety pro vás a dneska tu máme něco, to jste ještě neviděli. My jsme s pány nacvičovali takové závěrečné číslo a my jsme rozechvělí, protože jestli se to povede, bude to bomba, a když se to nepovede, to taky bude bomba, hodně se o tom bude psát, ale ten člověk, který přijde, to zřejmě nepřežije, čili máte se na co těšit, vydržte dneska až do konce. Davide, my tady s pány jsme se shodli na tom, že my musíme dlouze mluvit, měnit hlas, abychom jako ty ženy zaujali. Ty přijdeš, 4 minuty to trvá, zaspíváš a podívej, publikum jihne, faninky jsou na světě. Jak to děláš ty, jaký je tvůj fígl? No, já myslím, že hudba je takovej, si myslím, určující moment, nebo bych řekl magnet. Jo. Že to nejsem já, samozřejmě. Buď hudba, anebo mým spolužákům jsem záviděl, když hráli dobře fotbal, nebo hokej, nebo basketbal, tak to holky po nich šly teda víc. Čili to je ještě lepší než zpívání, jako fotbal, basketbal. Bych si troufnul říct, že to bylo. Teď už se to trošku obrátilo a díky té hudbě, kterou si sám i skládám, jo, tak to myslím, že zaujme, ne? Jak vypadáš, nebo jak, no možná i ten zpěv, ale ta hudba promlouvá k těm lidem. To je důležitý. Ne, jak vypadáš, Davide. Tak myslíš, jo? Mm-hmm. Tak jo? No. Tam 2 hodiny předtím hodil tu patku takhle, aby viděl tu patku a ono je jedno, jak člověk vypadá. Ale vlastně ty jsi měl jedinou šanci začít zpívat, protože ty jako malej jsi byl strašně tlustej. Ano. Tím bych rovnou začal, ano. Jako jak jinak se bavit s idolem, že jo? Karlovi se zvedlo sebevědomí hned okamžitě. Ale je to pravda, ty jsi někde vyprávěl, že než ses vypracoval, než si vyrost, že jsi byl takový buštík jako malý? Byl jsem buštík, protože jsem měl rád sladký, já to mám doteďka, takže člověk, který má rád sladký, tak s tím bojuje a málo jsem se hýbal. Právě jsem seděl u pijána a když člověk jí sladký a nehejbe se, tak to potom vypadá blbě. No ono tlustej, ono, milé dámy, pokud říkáte svým ratolestem, že přibrali. David, když chodil do 9. třídy, měl skoro 100 kilo, to je pravda. Je to pravda, no, je to pravda. Ale no, to zbyl, no. Je, no, to podívejte se, vychrtnul, no, furt to není nic moc, ale jako, víš co? Dokonce naši mě chtěli poslat na otučňovací tábor, ale nakonec jsem samozřejmě nejel a nějak se to vylepšilo. No počkej, a kdyby si zpíval tyhle ty nádherný romantický písničky, no, ten hlas by ti zůstal, i když bys byl tlustej, ne? Přesně tak. To by možná by byl ještě lepší. Dřív se říkalo, že v sádle jsou velký hlasy. Dnešní trend to tak není, že jo? Anna Netrebko, nádherná sopranistka, Jonas Kaufmann, taky člověk, který, nebo hubenej tenor, takže... No zase, když přijde Montserrat Caballé, tak vidím, že něco přišlo za ty přesně tak, přesně tak. To jsou 3 zpěvačky na jednou. Prosím tě, prozraď, tady máme různý počet rozvodů. Ano. A u vás zpěváků, jako by byl nějaký trend, to si všimněte, že furt jako nemáte tu svoji stálou. Když už nějakou máte, tak se s ní rozejdete. Furt někde škemráte, skuhráte, že jsem sám, jsem celý z toho špatný. Jako... Cituješ tu píseň. Kupe. Ne, no takový jako chudinky, no tam... kupte si moje CDčko, než nějakou zase najdu. Nejlépe i s DVDčkem. Prosím tě, kdyby ty jsi s nějakou našel a dal to do třeba médií, nebo ses, nedej bože, oženil, měl děti, to ti ubere faninky? Já myslím, že ne. Moje faninky jsou nejlepší, si myslím, na celý zemi kouli. Fakt? Bobě? Jsou... No!
Ne, tak to byl, ne, to byl blbej vtip, to je nejhranější zpěvák v Českých rádích. Na Facebooku jich je přes 60 tisíc, takže to je dobrý. Já jsem svoje číslo nepočítal, ale myslím, že já, kdybych svoji armádu dal dohromady. No, to bys měl tak ještě 10 rádí. Jenže moje faninky nemají Facebook. No. No. Je to tak, že ty, jako to znamená, že i kdybys nějakou měl, tak chudinka musí být utajená? Ne, nebo můžeš ne, ne, tím... já mám tolerantní fanoušky. Jo, ale já teď myslím, že by to neubralo, máš, ale... Ty ještě nejsi chudák ani rozvedený vůbec? Ne, nejsem ještě ty jsi nebyl ještě ani žena. Ještě ani ženatej. Já jsem se přišel poučit, kdyby jednou k tomu mělo dojít, no, tak... Prosím tě, ty jako tady... Pro mě to je dneska vlastně takový coaching, medežel, zároveň. Ale zase nechci, víš co, potom, co, až se bude psát v novinách, potom, co byl v Sejdeme se na Cibulce a poslouchal chvíli pana Zimu, pana Vyskočila, pana Weinlicha, je po třetí rozveden během 14 dnů. Ano. Jako to v žádném případě. Pánové, ženy, zavzpomínejte, a to by mě zajímalo, vaše první taková platonická možná láska. Víte, kdo vás formoval, ovlivnil, a většinou to bývá, já nevím, třeba učitelka ze základní školy nebo sousedka, která chodila věšet prádlo na půdu. Já jsem romantický, kde se to ve mně bere, ani nevím teda. Pane režisére, kdo to byl? Vzpomenete? No tak ty první romantické lásky bývaly na trampských osadách. Já plně s vámi souhlasím, že hudba a slovo zmůže moc. A já, jak jsem se naučil tři první akordy, tak jsem oslňoval. Dodneska si ještě pamatuju nějaký text, ten taky hraje důležitou roli. A proto zůstaň u mě, lásko má, a buď mi kamarádkou, pozor, lásku radši nechtěj znát, i bez ní mám tě rád. Tak tolik dokáže hudba. A to i bez nástroje. A text i bez nástroje, ten jsem si jenom představil. No a dámy, protože tady mistr Cibulka říkal, že vám chce dát taky nějaké dobré rady do života. Tak smím jednu. No teď se slyšel, že budu muset dávat já, buďte tak hodnej. Ne, já když jsem hovořil o tom, na co si mají dávat pozor u mužů. Víte, já se divím tomu, že mnohé z vás si neuvědomují, že nás máte prostě na maličku. Jenom musíte kalkulovat s jednou věcí, a to je ješitnost. Ježíš Maria, chlapi jsou tak strašně ješitní. A když přijdete domů a zjistíte, že visí nový obrázek na zdi, tak řeknete, Ivánku, to jsi dokázal pověsit. Ty? Ivánku, měla jsem málo, ale přeci nějaké muže přede mnou, ale takového jako ty ne. Ty jsi Cassius, ty jsi ďábel. A pak je to velice jednoduché všechno. Budem vám zobat z těch dlaníček, věřte mi. Ale když přijde chlap domů a vy mu řeknete, Ježišmarja, podívej se těch dýr, co je v tom panelu. To si všecko zvoral ty. Nebo cože, tomu ty říkáš milování. Franta. No tak se potom nedivte, že to nevychází. Takže pozor, ješitnost a podkuřovat. Ne moc, ale aby jsme to cítili. Ne, to je nádherný. Já jsem chvilku dokonce měl pocit, jak se tak sobě měli, že by bylo ideální, kdybyste spolu začali žít vy dva. Vám by to klapalo úžasně, pan režisér. Jestli po těch všech manželstvích, jo? Nechci vám radit, ale jako... Říkal jsem si to mnohokrát, že s mužem bych si občas lépe rozuměl, ale ono mu něco chybí. To, co já dost potřebuji. Protože tady pan režisér začínal s kytarou až na trampu, zatímco mě, a to si pamatuju, že jsem nechodil do školy, přivedli sousedi k mamince a řekli, váš Ivan stahuje Aničce Urbanový na balkonku kalhotky. Takhle jsem začínal já. No a jak skončila ta historka? No, měli jsme se s Aničkou Urbanovou rádi celou základní školu. A často jsme si hráli romanticky na lékaře. Je. To je důležité, ano. A co se týče té ješitnosti, víte,
Hrozný je na ženských, co zase nemají dělat. Žena chce mít orla. A když ho dostane, tak dělá všecko pro to, aby mu přistřihla křídla. A pak řekne, no s touhletou opelichanou slepicí já nebudu do kinýmu. Já dílím s Ivanem jeho znalosti a taky jeho strasky. Jenom mě napadlo, že já mám taky poněkud mladší ženu a tím se stalo, že rodiče manželky jsou o nějaký rok mladší než já. A kouzelné je to, že když jedeme do Janovic, tak oni vždycky říkají, naši mladí přijedou. A zatím, co my vždycky říkáme, jedeme za stařečkama. Ne, to je úžasný, čili vaše současná tchýně je mladší, no než vy. Ano, to tady to bude ten samý případ. To je, no tak to je samozřejmě. Čili Ivane, vy kdybyste si vlastně nabrnk svoji vlastní tchýně, tak furt se říká, že máte hodně mladou babu. No. Já jsem nedávno dovezl svoji lásku na jejich padesátiny a oni tam tak jako vykládali o tom, jak teda ta padesátka, jak to a povídá, o čem to tady mluvíte, teď vy jste ještě cucáci. Ne, já bych jenom pro diváky s dobrou pamětí, ptal jsem se původně na první idol, na první, ale oni odpovídají, jak jsou zvyklí z dobývání vás žen, tak odpovídají na něco jiného, Karle, čili taky říkej, co chceš. Ale já jsem řekl první idol, no to je, jmenoval jsem dokonce. Anička Urbanová na doktora. Pane režisére, který byl ten první idol teda? Váš. No tak asi první idol, ten byl taky nějak, když jsme chodili do té první nebo druhé třídy a jeden kolega, také stejně starý jako já, měl sestřičku, ta byla o něco mladší a já nevím, proč jsme jí neustále říkali, aby byla statečná. Ivonko, buď statečná. Buď statečná a sundej si kalhotky. A pamatuju se na ten moment, kdy ona skutečně se rozhodla být hrdinkou a my jsme zírali. Tam nic nebylo. To bylo to největší překvapení, které nás potkalo. Víte ale, co mě vždycky zarazí, Kájinku, ty to musíš znát taky. Jak mě vždycky říkají takový, ty dětku staré, že si ještě nedáš pokoj. Já povídám, helejte, mě to bavilo od malička a já nevím, proč bych na starý kolena měl měnit imič. Co je to na stará kolena? Pánové, máte nádherné ženy, máte je doma. Zbytečně ztrácíte čas tím, když hledáte jinde. Stejně na nic jiného nenarazíte. To je to neustále to samé. Ne. A to... No, no, pojďme. Oproti dnešnímu sejdeme se ano. Na Cibulce, je intim Heidi Janku, Čajíček Robatová. Tady se to ano. Dozvíte všechno. Ne, mě se vybavilo, jak jste říkal, jak si sundala ty kalhotky chodinka a nic tam neměla, to je jak takový sáhodlohy vtip na tom pískovišti, jak se děti ukazují, oni se jí smějou a ten jeden kluk tomu druhému říká, nesměj se jí, chudáci, kdy tím po válce všechno vzali. Já bych jenom doplnil jednu věc. Pánové, nebojte se, možná se dostanete taky ke slovu. Davide, možná ještě, že jsi nejhranější v rádích. Tady zdal jednou, už se ke slovu nedostaneš. Ale tohle to je moudro života, jako to je... Ano, zkušenost, vážení. Jeden velice charismatický dirigent hudebního divadla, Milivoj Uzelas, mi jednou vyprávěl tuto story. Když zemřel jeho otec, hrabě Uzelac, tak předtím, než umřel, povolal jej ke svému smrtelnému ložiska. Milivoj, nemám, co bych ti dal z rodinného majetku. Vše jsem promrhal s francouzskými grizetkami. Ale dávám ti do života jednu důležitou radu. Pomni, impotence neexistuje. Je to pouze lenost. Takže, pánové... Touhle větou jste dal přítomným dámám chudák jako zbraň strašnou do úst, pánové, je mi vás líto. Hey, Karle, tvůj první idol. Tady já jsem čekal, že to budou nějaký ty učitelky, takový už vyzralý ženský, zatím jsou to nějaký pořád jako Aničky s kalhotkama. Jak jsi to měl ty? Ne, samozřejmě to byly učitelky. Učitelky na základce, učitelky v Lidušce. Učitelky jsou do dneška.
Ano, pravdu díš, ale ne, no to protože bylo jim třeba, že jo, člověk byl na základce, bylo jim po 25, 28, 30, vlastně jako nádherný baby. Já jsem byl asi nějaký oblíbený, takže se ke mně měli. A půjčovali mi takový ty klíčky od auta, Karlíku, skoč mi do auta pro to, a Karlíku, jo, a takový prostě. No. A voněli a tak, a měli různý sukně a šaty a takový tlustý ponožky v sandálích. A... Dělal jsem to prostě, jako bylo to hezky. Ale to samozřejmě byly takový ty platonické. Tobě se líbily tlustý, ale... tlustý učitelky s tlustýma ponožkama. No jasně, v zimě, v zimních měsících mývali takový ty zimní ponožky, že jo? Ty bílý přesně, víš, který tlustý. Já jsem chodil do normální základní školy. Tohle... Jako tam to ale pár let po mně. Jo, to je, víš, za tebe byly ještě tlustý ponožky. Ale první taková jako vlastně láska vlastně byla z té základky, a to byla spolužačka, a bylo to od první třídy. Míša Sýkorová a nádherná, dobře se učila. A byla, ale byl pozor, byla dcera učitelky. Na druhém stupni už jsme ji měli, ruštinářky, takže já jsem měl vlastně takový prominentní vztah trošičku. A dneska je mojí zubařkou. To je dobrý. Pojďte jí zatleskat, já si myslím, že to je jako... No. Cesty nás svedly, přestože jsme liberečáci oba, tak vlastně v Praze je můj zubařka. To je proto máš tak hezký zuby, to je kouzelný. A, děkuju. Maminka, ruštinářka, tlustá ponožka. Já jenom bych řekl, že jsme takový nediskrétní a říkali jsme tady jména. A tak si musím vzpomenout na to, že jsme jeli natáčet a za vedlejší stěnou bydlel pan Beck v tom hotelu. No a ozývali se o tam tuď všelijaký zvuky, protože pan Beck byl úžasný člověk, který tak byl vždycky decentně řečeno. No, ozvalo se o tam tuď, to je nádherné, ježiš, to je nádherné, pane Beck. A tam se ozval, nemenuj. A pak ještě, jak si tady... Ježiš, to ono se jí vybaví ještě další. Ježišmarja. Nebo jí budeme zmírňovat písní, za chvilku to zase budeme muset vyžalit. Co se ti vybavilo, něco z puberty? Jak ty jsi říkal, že pánové vypadali chvilku, že by možná bylo dobrý, kdyby žili spolu. Tak jsem si vzpomněl, jak pan Plzák kdysi řekl, že stejně vlastně nechápe, proč spolu žijou muž a žena, když každý touží po něčem jiným. Muž po ženě a žena po muži. Já jsem se s panem Plzákem velmi dobře znal a musím vám říct, že napsal nádherný knížky, strategie v lásce a tak dál. No a pak jsem ho jednou slyšel, jak lezl za mojí spolužačkou po Římse a knížky mu byly úplně k ničemu. Prosím vás, hlavně nemenovat. Hlavně nemenovat. Davide, tvoje první platonické, a to bude konečně nějaká romantika, tak jako u tebe. Ty si nemůžeš jako takový jako pěvec romantický dovolit říct, že si někde tahal kalhotky z nějaký holky v Trabantu. No, já jsem netahal v Trabantu, ale moje maminka má dětský sbor Koťata, který taky působí. Dětský sbor Koťata! A je to tady. A je to tady. Nechceš radši rovnou zpívat, víš co? Hele, ty dětský sbory jsou vošajslík, na to už dojelo lidi. Maria. Ale já jsem byl v té době jaký dítě. Jo, a? No a tam byla první moje platonická láska, Jitka se jmenovala. Jitka. Co dělá dneska? Nemenovala. Přesný jméno je v pohodě. Nevím, co dělá, ani nevím, kde jí je konec, ale... Pošta pro tebe. Byl jsem do ní... ale byl jsem do ní opravdu zamilovaný. Nicméně vždycky během vystoupení, kdy jsme měli koukat na sbormistrině a zpívat to, co jsme měli, ano, tak jsem jí taky nadzvedával sukínku a chtěl jsem dělat jiný věci, než zpívat. Jo. Ale... Ona mě nechtěla, takže v té době... Ale tak možná prostě konečně by si... A to by byla romantika, hele, víš, jako... To je příběh ale pro zpěváka. Ale mám video, když jsme jeli na jedno vystoupení. No. To mám ještě na VHSC. A tam jí dávám v autobuse pusinku na tvář. Takže to bylo takový... To je jaký roztomilý. To je roztomilý. Ano, hledáme Jitku z dětského pěveckého sboru Koťata. Jitko, kde jste? Dale vás hledá. Dalík nežije. Úplně prostě se trápí v noci. Poznávací znamení. Piha. Kde měla pihu? Pihu neměla. Nemá pihu. Chudák. Dámy a pánové, já myslím, že dnešní oslava Mezinárodního dne žen se nám tady hezky rozbývá. Davide, že by si dal další píseň, která to bude tentokrát? Počítám. Tenhle ten úžasný hit, s tím si taky vyhrál kde co, že jo? Tak počítej. Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce David Dale.
Být na blízku. Děkuju moc krát. Další dárek, milé dámy, vám kmedeže David Dale. Dnes budeme ještě citovat doktora Miroslava Plzáka. Život mého přítele Karla Weinlicha je jasným vítězstvím vůle nad zdravým rozumem. A na závěr uvidíte, co jste ještě neviděli. Ivan do rozkroku. Ivan byl vybrán jako nejlepší do... Ne, nakonec David, výborně. Zůstaňte na Cibulce až do konce. Ano, naše vědecké sympózium k Mezinárodnímu dní žen pokračuje. Pánové, teď mám na vás takovou otázku a věřím, že se jako vyřádíte v té představě. Vy jste mluvili o tom, co pro vás ženy znamenají. Jaké mají ženy vlastnosti, které vy muži obdivujete. Představte si, že se zítra probudíte jako ženy. Jo, vemete peřinu, odhrnete a jo. A jeden den můžete prožít jako žena. Já bych se pořád hladil. Furt bych byl vlastně... Bý to furt! Se zrcadlem bych byl, zkoušel bych si různý strany. Možná, že i nevím, prostě... A zadeček a tak, fotil bych se, dělal bych mnoho věcí. Při tvým štěstí bys byl nějaká vychrtlina takovýma s bídou s jedničkama, ale... Potom na velikosti v tom případě nezáleží. Jo, to tvrdí tobě to teď, citlivý, no. To je citlivý, rozumíš, jak to je jedno, jestli takhle nebo takhle. No. Čili ti prakticky stačí i to, co máš teď. To bych si... Pánové, já dokončím svoji romantickou... Davide, ty mě chápeš jako romantický zpěvák. Tohle by bylo taky romantický. To věřím, ale... Jo, jako, kam, co byste dělali? Šli byste s kámoškou na dvojku, nebo do fitka pokecat s holkama, nebo nechty si nechat udělat to? Jo, co si říkáte, to jako ta baba bych jednou chtěl zkusit. Karle, nebo byste se sama nechala zbalit Karlem Weinlichem, abyste zjistila, jaký to je? No tak to nevím, jestli bych se sám sebou nechal zbalit, ale určitě bych vyjel po Ivanovi. Konečně bez zábran a hlavně bych chtěl, aby mě ukázal to všechno, co ho naučila jeho druhá žena, říční tanečnice. No, ta byla čtvrtá. Ale já se pamatuju, bylo to v Karlínském divadle, kdy si mi poprvé představoval a říkal si, Karle, to je konečně pro celý život. Pozor, to já jsem si myslel vždycky. No, to je jeho oblíbená věta. Vždycky. No tak dobře, takže vstanete a šel byste na rande s Ivanem. Nic byste si nechtěl vyzkoušet jako žena? Vnadná, krásná. Kam byste šla, Karlo? Jak to tak nádherně říkáte, asi bych se do sebe pustil sám. A jsme tam? Ne, já jsem čekal, že přijdete s něčím originálním, tohle by mě nenapadlo, ale Ivane, tak přeci jenom, najednou se probudíte jako roztomilá, krásná Ivanka? Já mnohokrát při diskuzích s mými milými vždycky říkám, já bych chtěl vědět, jaký to je, jak to zažíváš ty. A oni často říkají, a já bych zas chtěla vědět, jak to zažíváš ty. Ale když už teda si řekl tohleto, jak se změněj, promiňte, já řeknu takový jeden vtip, není zrovna lichotivý k ženám, ale prostě ženy tři na pustém ostrově, jedna už to nevydrží, prostě skočí do těch vln, plave a utopí se. Ta druhá říká, prostě já nevím, co budu tady dělat, prostě takhle v té samotě a tohle. A spáchá sebevraždu. A ta třetí tam sedí na tom pustém ostrově a říká si, já nevím, co to. A to najednou chytí zlatou rybu. A zlatá ryba jí, že jí splní přání a ona říká, no tak snad, abych byla chlap. Ty chlapi tu samotu líp snášej. No a teď takhle... Ryba mávne ploutví, ona takhle stojí a říká, no tak to je hezký přání, co já vlastně jsem, no já porno, já jsem chlap, a kde to jsem? A na ostrově, který to je Žofín, tak to je přes most a 21 domů.
to je hezký dárek, že nám k mezinárodnímu dní žen. Víš, on vztah k ženám je také trochu ambivalentní. Jo, že? Ano. Karle, tak ty už si, promiň, nakousl svůj začátek dne, takže opět probudíš se jako krásná vnadná Karla. Čili ty z té postele sama ani nevylezeš. Já bych se prostě laskal. Ne, jako já si neumím vůbec představit, že bych to tělo, no, že bych ho měl pořád k dispozici, nemusel bych se ptát. Já bych si asi užíval sám se sebou. Ale jestli, pozor, ale jestli jako žena by si netoužila po nějakým chlapovi, jestli by si taky třeba nevyjela po Ivanovi. Ale to taky ne, protože ten by byl... Jako, ten by byl zrovna tak... Já myslím, že kdyby byl žena, tak toužím po jakýmkoliv chlapovi hned do 5 minut. Fakt jo? Myslím, no. Myslím. A tvůj ideál muže? Karel Zima. No, to by nebylo špatný. To jako by ne... Já vím, že by mě pozval, že bych nikde neplatila. Že by určitě nešel spát dřív než já. A kdyby měl všeho zavřeného, tak i uvaří. A když to tak všechno víš, tak proč jsi rozvedenej? Hele, jsou pak ještě nějaké jako jiné věci. Jo, tak jasně. A k rozvodu teda bych řekl, že rozvod vůbec nemusí být nutně tragická věc. Myslím si, že je 100x lepší se dobře rozvíct, než být blbě spolu. Promiň, to říkáš Karlu Weinlichovi, to být tebou, tak to, jako to, nevíš, o čem mluvíš. No právě, že pan režisér to ví, jo. No to je. Ano. Pane režisére, a měl byste teď jako tady odskočit, jako když už jste si řekl, že těch svadeb a rozvodů bude hezky jako tolik, děláte vy si i ty rozvody hezký, jako že pak jdete třeba někam na jídlo, že v tom množství už je škoda. My jsme to zapili třeba, my jsme to zapili. Ne. Na to už se mě ptali, myslím, že pan Šíp se mě na to ptal. My máme podobné otázky, chytrý nás napadají podobně. Máme boba, proto máme boba talk show. Jak jsem snášel ty rozvody? Velice těžko. A když se mě ptal, jak jsem se loučil a odcházel, tak jsem říkal, pane Šípe, já jsem neodcházel. Já byl tak zbabělý, že já mizel z těch manželství. Ta žena jednoho krásného dne přišla domů, nebylo tam mé pyžamo, kartáček na zuby a kufírek, s kterým jsem odcházel. A tím to všechno končilo. A jenom k tomu celému závěru, ty jsi tady citoval pana doktora Plzáka, to byl vlastně náš katecheta, z toho jsme čerpali všichni, celá naše generace. Takže ten Mirek Plzák o mě napsal. Život mého přítele Karla Weinlicha je jasným vítězstvím vůle nad zdravým rozumem. Na druhé straně jste to měl dobrý, protože ta žena přišla domů a nebyl tam ani kufírek, ani pyžamo. Já to měl vždycky tak, že já přišel domů a nebyla tam ani žárovka. To je furt lepší než těch 35 bodných rán. Davide, probouzíš se ráno a v posteli leží Dáda. To je teda Dáda, ale jako ty, jako nově zrozená žena. Pokud by měřila 190 cm a měla, ano, 85 kilo. No. Tak si neukážu představit, co bych s tím dělal. Ale... A byla by to taková velká zpěvačka. Ale kdybych se opravdu probudil v těle, teď mě nenapadá třeba... Scarlett Johansson mám rád, herečku. No ne, to by bylo tvoje tělo, jo, to by bylo ženský. Moje... Jo, to by bylo, bohužel, ano, tak, ano, tak to pravda si, je horší. To si, ano, i Karla by vypadala jako ne, Karel Zima, tak, jenom by měla... To si nedokážu představit, jak bych to využil. Na plastiku. Ano, přesně tak. My využijeme toho, že tady máme novou vycházející hvězdu, Dádu Dejlovou. Co nám zaspíváš, jaký bude třetí dárek? Tak ještě než zaspívám, tak já mám pro tebe dárek a jsou to náramky. Ale to je hezký dárky, speciální. Že já přijímám, co si přines. Mám růžovej a černej. Ano. A je to náramek pro mý faninky, který mají všechny moje alba a můžou za mnou do zákulisí, když mám nějaký koncert. To jsem si nikdy nic jiného nepsal. A když nemůžou, tak já přijdu za nima. Promiň, kde se to nosí? No na ruce. Jo, na ruce, aha, promiň, já jsem... Ne, já jsem z vás tak zblblej, že už... Ale rozumíš tomu? A málo která má černý i růžový. Vždycky dávám jenom jeden. Takže pozor, ty jsi tak... ultra hardcore fan. Co jsem to? Ty jsi ultra hardcore faninka. Jo, fan. Fan. Čili já tam přijdu a řeknu, my se nebudeme bavit o ničem. Ano. Jdu za Dádou Dejlů. Ano.
Je to tak. To si bulvár smlsne. Zpívej. Hele, my faninky, my hardcore feny, nemusíme ani prosit, rozumíš? Ne, ne, ne. Když přijdeme a takhle uděláme, že máme oba, ty musíš padnout na kolena a zpívat největší hit show. Okay. Tady u nás na Cibulce, dneska za všechny tvoje faninky. Dámy a pánové, milí diváci, milé divačky, já doufám, že stále jste u televizních obrazovek, protože teď přijde ten hlavní dárek k Mezinárodnímu dni žen. Pánové, romantika, romantické večeře při svíčkách, povídání, vlahý hlas, to všechno teď padne, protože přijde muž, který, já si to doufnu říct, nad námi všemi zvítězí, protože má něco. Teď vás tak rychle zkouknu, co my nemáme. Díváš se špatně, malinko vejš. Dámy a pánové, přichází další host pořadu Sejdeme se na Cibulce. Dramatická pauza. Silák Franta. Dámy a pánové, Silák Franta. Franta Šebela tady u nás na Cibulce. Že bys mi Siláku podal ruku, ty si z těch bab úplně ukáže sval a zatmí se. Já tě zdravím tady na Cibulce. Ahoj. Ano, posaď se u nás vedle romantického zpěváka. Teď to budeš mít, ale teď musíš v tom sáčku udělat korbu. Silák Franta, který samozřejmě předvede, co umí za malou chvíli. A dokonce jsme nacvičili číslo, které ještě nikdy nikde nedělal. Že jo? Nikdy jsi to nikde nedělal? Ne. Liže taky hezky. Ano, je to pravidelný závěr jeho vystoupení. Možná byl i u vás ve městě, nebo tam, kde jste na něj možná přišli. Prosím tě, prozraď mi, Siláku Franto, jak ses k tomu dostal? Tak jako k herectví, ke zpívání, k režírování, to si dovedu představit. Jak se člověk rozhodne, že se bude živit jako Silák? No já jsem se k tomu dostal tak, že jsem napřed uviděl svého vlastně předchůdce a hlavně velkého judala, Frantu Kocourka, Brňáka, vlastně takového toho renesančního člověka, který mě tehdy naprosto očaroval, bylo mě asi 8 nebo 10 let a když jsem ho viděl, tak jsem řekl, tohle jednou chci dělat. No a protože Franta už tady dneska není, tak už vlastně nějakých 23 let tlačí mraky, tak mě je to líto a pokračuju tu jeho parketu a dělám vlastně to, co tehdy on, čím on vlastně bavil vlastně lidi. Tehdy. Jasně, no počkej, ale jako ty rozvedený žena, ty děti, jak to má Silák Franta? Silák Franta už má jeden rozvod za sebou, ale druhou svatbu úspěšně taky za sebou a zatím to vypadá, že rozvod ještě dlouho nebude a myslím, že vůbec nikdy. Ovšem v případě, že přežiješ závěr dnešního pořadu Sejdeme se na Cibulce, svolejte rodiny k televizním obrazovkám, protože teď ukázka něčeho takového jako menšího na rozjezd a potom tedy, pánové, to, co jsme natvičili, a to bude opravdová bomba na závěr dnešní oslavy MDŽ. Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce Silák Franta! Já jsem se proměnila v jeho sličnou asistentku. Přibíhám s touhletou, hele, to je těžký, tato tyč. Siláku Franto, co nám předvedeš jako první bod programu? Takže z tohohle já teďka vymodeluju právě po vzoru Franty Kocourka ptáčka kolibříčka z této silné, tlusté, široké. Kolik to má? To má minimálně, to je 5 kilo, 8 kilo? To je 10 kilo. 10 kilo, no vidíte, já jsem tak silný, mně to připadá míň. Ano. A z tohohle toho prutu železného vymodeluješ ptáčka kolibříčka. Ptáčka kolibříčka a to tak, aby měl všechno to, co má mít, to znamená hlavičku, ocásek, zobák a možná i křídilka se podaří. Ocásek i zobáček z tohohle toho prutu. Ano. Užij si to, Silák Franta. Aby si můžeš klidně předat Karlovi, protože ten to ani neunese, možná tak jako víš. Já tam vidím i očička. Tak ukáž. Ptáček, kolibříček, to je, no. Můžeš ho zkusit ještě dodělat, ty to ani ne. Siláku Franto, teď je tady tahle ta tyč, co sní?
Tahle tyčka nebude tak nápaditá, co se týká toho tvaru. Ano. Ale bude podstatně náročnější, protože, nebo naformovatý, protože nebudu tentokrát ohýbat ani o hlavu, ani o krk, ale vážení přátelé, pouze přes zuby. Počkej, promiň, to, co máš teďka, to jsou ještě tvoje vlastní? To jsou moje druhý zuby. Druhý. No, to máme všichni, no, to je pravda. Tak to, tak ty. Já jsem se teď uvědomil, že automaticky vedle tebe se jako formuju do podoby takového chcípáčka, jako jak je svátek, takže se zmenšuju, takže jsem taková menší asistentka. Tak jsem asistentka Aťka, tady máš prut a já mizím. Dámy a pánové, já jenom zkontroluju, má je tam, hele, všechny, to je úžasný. Zlatý hřeb dnešního Sejdeme se na Cibulce, to jste ještě na televizních obrazovkách neviděli. Co to bude, Franto, přičem možná položíš život? Tak tento, říkáš zlatý hřeb, tak já jsem si jich připravil 760, ale ne teda zlatých. A je tam... Je to blázen. Ano. Takže... Tady na této hřebové desce, nebo chcete na fakirském loži, na to já se teďka položím. A protože je tady spousta schopných a balanc schopných držících asistentů, tak mi budou tady v tomhle nápomocní. Takže ve chvíli, kdy já se položím tady na tuhle desku hřebovou, tak na hrudník mě bude umístěna tadyhle ta obyčejná deska. No a mám to prozrazovat, nebo to diváci uvidí? Neříkej. A my pak něco uděláme. Nechceš se ještě předtím rozloučit rodině, něco vzkázat své nové ženě, nebo tak? Myslím si, že kdybyste byli aspoň jako pořádně řízcí, tak bych se možná loučil, ale přece jenom každé se snažíte, kromě Ivana, tu figuru držet, tak... A ten to jako nerozbije, ten celek, takže... Jo. Vážení přátelé, je to teda překvapení. Uvidíte, jak mě budou nápomocní tady tyto čtyři chlapi. Jdeme na to, já se těším. Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce Silák Franta. Pojďte, pánové. Vy v prvních řadách, prosím vás, kdyby... Hoďte pře sebe něco, bude stříkat krev, vy máte takový pěkný svetřík. Můžem? Dáme destičku. Dámy a pánové, v tuto chvíli se s vámi přicházím rozloučit. Ano, my si nastavíme nožičky na tebe. Našimi hosty byli Karel Weinlich. Karle, velmi děkujeme. Ale i David Dale, Karel Zima, Ivan do rozkroku. Ivan byl vybrán jako nejlepší do... Ne, nakonec David, výborně. Ivan vyskočil, David Dale. Pánové, pravou nohu, ramena. A já mám takový strach, normálně, jdeme na to. Já mám spajkováka. Jo? 3, 2, 1, na hlub! Dámy a pánové, loučíme se, mějte se hezky a zase za týden se sejdeme na Cibulce. Mějte se, hezký večer. Teď u televizních obrazovek jste zvědaví, jestli to přežil. Přežil to! Silák Franta! Milé dámy, všechno nejlepší. Je to blázen a za týden opět tady u nás na viděnou. Mějte se, Silák Franta, Ivan Vyskočil, David Dill, Karel Zima, Karel Weinlich.